Die! Die! Oh! Okay. Dáš, zdraž, Ulovi obírala, dneska tady máme další video z Deltarune, kao dlho se tady nebyl, dlho se natočil Deltarune, že jinde se skončili, už si to ani nepamätám. Tady to dneska zahrajeme, jdíme na to. Queen Mage, oh, počo si pamätám, continue, no jasné. Kao co si, jdíme na to. Ok, shift a jdeme. Proskoumám se všechny tyto místnosti, už se ani nepamätám, ale to nezajímá, jak chci pokračovat dalej. Některý je moc, ne? Kasar se nevčil. Vypadá to jak další pucle, ale faka už mě si nech. Si myslím, že bys to mal urobit, Chris. Ne, ne, ne. Jo, vy jste deméti, ano, jsme se pesnu, to jsem jich nemohla prejít. No, jak jináč? Jak jsi to vyriešil, Toby? No. No, co mám robit? Oh, the fuck. Oh, the fuck. Počkej, to to prečítáme, ne? Preca! Darbox v Kasperi. These dark bulbs will cast a bright shadow on the ground. Feel... Oh, já si tu je toto. Jo, počkaj, to je primitivné. Ježiš, to je primitivné. Máš poskladat se o tento obrázek. Nemáš? Počkaj, zrotate. No jasné. No jasné! Ježiš, to je primitivné. Ježiš, to bylo jednoduché, pane bože. Ach, bože, ok, já se stěžujem, ale naši. Ano, dali jsme to, no ne, asi... To bylo úplně primitivné. Co, počkej chvilku. Jak jsi to urobil bez země, ty jsi debil, fakt. Chris to prostě vyfiguroval. Prostě pre tebu. Zavidíš, jako já, věděl jsem odpověď, prostě jsem viděl, aby to Chris zkusil první, jasné. Odjít a můžeme konečně pokračovat. Kao, co jsteš, to jako další, také to. A mě to nezajímá, co vyprávě tví tupci tupí. Kao, koliko tady toho bude, kao, to je pro těžší a těžší. Ale za to vypadá, že to je lahší a lahší. No jasné. Kámo. Stačí porozmýšlet, doufám, že tam už nebude žádné takéto, takáto sračko, že to prostě nebaví, už to nechce robit. Posuneme se, to faka. Já to je dodrbané. Bota vlna toho odjevla, co si ho být? Quiz Mansion Light Puzzle Guide Deltarune Chapter 2 How to Solve This Puzzle. No to stačí prostě zaplnit. To musí nějak sedět. No ale počkaj. No, teď já se to pochopil správně, protože jsem nevěděl, jak to já prostě dá skládat. No bože. Co už vím. Co to za sračku je? Bum! To je všecko. Ach, bože, ano, Suskina, jdi a workovala, chod do děti, zase my sádíme už dále, pokračujeme. Koho by mě zajímalo, ty vole, jak je normálně, jakože average time dohrať této hry. Koho, ono by bylo, op, ty vole, cez půlku menší, ten čas, kebyže tady jsou tyto sračky bezdluhavé. Rozhovory demetné, nebaví mě to, chcem hrát. Ten krik, je to Ralsei.
Oh, Kryzuska, co chceš? Co robíš? Neměla prostě podle místnost. Já teď ten tady jak služku, jakože, že ne. Oh. Je zima. Můžem jako healovat. Co? Lancer je. Lancer. No, je vidíte už. Different world, takže prostě u toho vypadilo to. Tu schopnost si dala preč, to jako jinak jdu zajala jen tam. A tak už je prostě Chris. Nepoví za celou hru ani slovo! Ani slovo! Dementko. Asi je němý. Okej, okay, jméno, konečně. Joj. Nemožem. Aha. No, díme. Oh, to je tady. This legs feel you with certain power. Mě zajímá, co je tady v těchto dverách všech. Takže jdu asi do prvních, jdu do toho kafečka. Jej! Čauko. Exit. A fajn, hlubička tam hraje, ale. OK, co je tady? Tam je to už dá na výběr, že kam se portnout. It's the door. Where will you go? Mansion, trash zone, cyberfield, cancel. Jakéže mansion? Trash zone. Opened. To ví, kde je. Jojo. Tu bude jde Lancer, toto je se za sračku. It's an eggplant that looks like trash bag. Sorry, nic. Proto jsme se minule rozdělili. A tam je to city, že? A yes, tam nechce mi, to už jsme prešli. A hento. Tam nejdeme, to už jsme tady byli. Tady toto isté místě. Já chci iba sem. A zatím máme blbečku. Tady. Oh, yes. Aro, tu ho máme. Co? Já si to straška. Ká to hnusná ona. Kámo, já to tady spám. To, ježiš Maria, spám to G. Hej. Za to hudba mi, že keď si rychlíš, tak se podobá na nějaký fight. Či co? Se počula nejméně nějaký fight. A ten mobil, že zvoní raz za čas. Běž do zjistý hajs. Víš, že si jaké CD bagel, či jaké C, či co chce něco on. Ten spam to něco po tebe chce potom. Ale já nevím, co já se musím kouknout videa, ty vole. Talking. Our deal. Chris. Little Sponge. Vím, že dojdeš někdy. Chceš být nějaký velký shot? Prostě co? Keigen chce! No jasně, Keigen. Jirko, co to je, ale chce to prostě. Takže mu tam, jo, Keigen from me, unlock the basement and get the empty disk. OK. No fuck, je to Legs hra for more. Vidíš? Nejde z můj ten obě ale aj prica. Díme. Spamtor má pravdu. Jo, že jsem prostě se nikam neposunul. Já jsem se nikam neposunul. Kam od ten díl prostě má už 20 minut. Já nevím, či jako mám pokračovat ještě na nějaký další save, alebo co. Protože já mám pocit, že se nikam neposunul, ale už prostě je dost dlouhý. Tady se už něco bude dát. There's a booger a boucherka se open up later. Co? Jo, ja, to jste. Kau, co si, jaká hudbička? Hento, hentý obraz, víš, že budu potom střílat. Hentý... Mona Lisa, ale skvíněru hlavu. To jsem, kala, nakoukané videjka, počúvaj mě, já celou tur poznám.
Kao se těšit, taky. Dobre, kávo, těším se na další díl, a tady sekneme už, protože nechceme to dlouhé, chceme to stříhat a nic. Můžu se, že další save by byl až daleko. Takže tak, pokud se určitě ten like, obě budu velice rád, uvidíme se u dalšího, na to zatím, čus.